Marko, tak dnešní zápas určitě bude patřit mezi ty, na který nezapomeneš. První gol v extralize, jak ta situace vypadala, co se seběhlo na ledě? No určitě, tak Jarda Krácík mi to tam dával spoza brány vlastně. Já jsem si to stáhnul backendem a z otočky jsem to poslal golmanovi, chtěl jsem to dát někam nahoru a povedlo se, no. A jaký to je pocit skórovat poprvé takhle před domácími fanoušky? Je to asi něco lepší, než kdyby to bylo třeba na ledě soupeře? Jo, tak určitě, je to super pocit, výborná atmosféra zase a je to skvělý. A puk má u sebe kdo? Už si ho dostal nebo je u kustodu? Už mám u sebe, přines mi ho Kuba Weiss o přestávce. A proběhlo už něco, nějaký vyčíslení toho, kolik přispěješ do kasy, nebo ještě čekáš na ten verdikt? Ještě čekám, ale levný to určitě nebude. A je to určitě o to lepší, že nakonec je z toho výhra 4-1 nad Vítkovicemi, oplatili jste jim tu porážku, tak jak náročný byl ten zápas a v čem se to dneska lámalo, že to dopadlo vítězně? Jo, tak určitě náročné to bylo, už jsme chtěli s nima vyhrát vlastně. Hráli jsme s nima minulý týden, takže jsme měli dost času se na to poučit z toho zápasu a kde se to lámalo. Asi ten druhý a třetí gól, no, to rozhodlo potom. Milane, sliboval si góly, nakonec to vyšlo výhra nad Vítkovicemi, tak v čem byl ten zápas jiný oproti tomu, který jste prohráli 0-3 u nich na ledě? Jenom v šancích. Minule ten herní projev ve Vítkovicích byl výborný, ale nezužitkovali jsme ty šance, které jsme tam měli a dneska to bylo přesně naopak, takže z naší strany velice dobrý výkon a hlavně se rád, že jsme byli trpěliví v těch šancích a že jsme si počkali, že jsme se tam nikde neutrhli a aby nám ujeli a myslím si, že dneska Míra opravdu v bráně výborný opět a dobře do tádu jsme to hráli, nikde nám moc neujížděli, takže to bylo pro nás důležitý a že jsme proměňovali ty šance a přesilovky taky nebyly nešpatné, takže to rozhodlo. I ty sám si na tu šanci musel počkat, protože si tam měl trošku problémy s hokejkama a nakonec si zakončoval trošku jinak. Nebyla tam malinko frustrace, že v těch šancích vždycky technika? Ne, určitě ne. Tak letos se mi to stalo poprvé, že jo, bylo to docela směšný, že se to zrovna stalo dvakrát za sebou ze stejného místa. Nepamatuju si, že bych letos takhle zlomil hokejku, ale je to takový paradox, protože před zápasem jsem se zrovna koukal s Vencou Kalinou, kolik mám zlomený hokejek a doufám, že se na to stráče nepodívá, protože ten vylít dnes už až to vidět, jo, takže to číslo je strašidelný a dneska další dvě hokejky, takže už si tam budu muset připravit na další zápas nový hokejky. Marek Rubner dneska první gol v extralize a není zdaleka první, kdo se prosadil poprvé v tomhle týmu. Tak to je určitě pozitivní pro vás, že se to takhle rozprostře ta produktivita mezi hodně hráčů. Přesně tak, máš pravdu. To je strašně důležitý element v tom týmu, když ty kluci se svezou v tom vlaku a chytnou se a pomůžou v takovém momentě proti takovému týmu dát gól, takže to vždycky a hlavně jim to pomůže. Oni se uvolní nebo v takovém stresu a sám jsem to zažil, že jo, byl jsem taky mladý, začínal jsem a myslím si, že pro tyhle kluky je to úplně super pocit ikon a vím, co prožívají, takže určitě to mají velkou euforii ikon. Díky moc a hodně štěstí. Děkuji.